A je to. Ožil. Ožil to pravdě. Jo, asi tím, že to nesedělo. Dáš si? Tady, že prý jsem. Nebo po mýho potra, to neříku ty si. Víš, jak jsem se lekl? Co dělá? Tady provádíte s tou svačinou. To bednařík. Takové jabko. To je. Bednaříka. Spadl mi kokej. To jsou svíně. To je staré. Ale už, nechte toho. Jak ne? Bedné indián. Aj jo. Fuj, vypadněte si. Bednařík, kam jdeš? No proč? Bednařík by měl večeři. Večeři. Se podíváme ještě na hlavní tepny a žíly. Sednu. Počkej, my si to půjčíme. Jo, takže hlavní tepny, žíly, patří tam aorta neboli srdečnice, patří tam plicní kmen a patří tam horní dutá žíla. Takže nejdříve si řekneme něco o aortě. Takže jsou to vlastně nejdelší tepny v těle a dopravuje okysličenou krev z levé komory a začíná zde vlastně tělní oběh. Takže to byla aorta nebo srdečnice. Jsem tu z Rudy. Jsem tu z Rudy. Však co myslíš, že jsem to měl celou dobu? Takhle nožičku zase za mě fotil. No asi. Nicméně pak tepna, která zase naopak vede okysličenou krev z pravé komory a po výstupu srdce se člení vlastně